Kdykoliv a kdekoliv jsem a je jasná obloha a já se podívám nahoru, tak se cítím jako doma. Já prostě znám ty hvězdy, vím, kde jsem v tom vesmíru a i když jsem úplně sama, rodina pryč, partner pryč, všichni pryč, tak prostě se necítím sama. 99% atomů v našem těle vznikla ve hvězdách. Hvězdy jak žijí, tak oni produkují nové prvky a tím, že vybuchují jako supernovy, tak obohacují to mezihvězdné prostředí a potom z toho mezihvězdného prostředí se tvoří nové hvězdy, kolem nich jejich planety, všechno, co na těch planetách je, včetně nás. Takže my jsme v podstatě zrození z hvězdného prachu. Jednoho krásného dne naše slunce zemře. Ono se jako nafoukne do velkého obra a zřejmě pohltí i naši planetu Zemi. Ona vlastně se tak jako sežehne, tak to bude jen takový uhlík. A my to hrozně chtěla vidět, to bude obrovské slunce na nebi za 6 miliard let. A v noci půjde vidět galaxie Andromeda, která se zrovna bude srážet s naší galaxií, takže budete vidět obrovskou galaxii na obloze. Bomba.